My už máme za mikrofonem našeho vlastníka. Dopo Doko, dopoledne s dobrým kurcem. startuje za malou chvíli, dobré ráno! Ahoj! Ahoj. 120 tisíc, to je zase Rachanda. Přeji nám to. No, přeji, přeji to Sám se vám taky rannou, aspoň o čem vlastíkům, tak rozradosti nás ještě víc. <laughs> Budu se snažit. Do Horského hotelu přijde pán s mladou ženou. Poslíček je uvede do pokoje a ptá se, mohu pro vás ještě něco udělat? To je všechno, děkuju, mladý muži. No a pro vaši ženu? Jo, málem bych zapomněl. Přineste mi pohlednici a známku. <laughs>